Vítejte ve sportovním areálu v Dobrušce. V polovině června se tady na dva dny sešli milovníci netradičních her a aktivit. Na úplném začátku Dobruška Festu před 7 lety byla hra Kup. Postupně se na to nabalovaly další různé zajímavé hry. A ať už to je Free Croquet, Melky, petank, případně fotbálky, Ultimate Frisbee, Disc Golf a prostě těch her je docela dost. Hru Kup hráli původně Vikingové, dneska je rozšířená především v severských zemích. Stačí vám k tomu pár dřevěných kostek a házecí kolík. Místo na hraní najdete téměř kdekoliv. Na zahradě, na louce nebo v parku. Základních vlastně 5 vojáků stojí na základní čáře. Hazuje se to 6 špalíkama. Prvně se musí všech pět zhodit na té základní čáře. A potom, až jsou úplně všechny kuby na té soupeřové polovině zhozený, tak můžeš prvé potom útočit na krále a hra vždycky končí tím, že spadne král. A tak si tady lidé mohou vyzkoušet hry a sporty, které možná ani neznají. Slyšeli jste někdy o Ultimate Frisbee? Je to vlastně moderní pojetí létajícího talíře. Pravidly trochu vzdáleně připomíná americký fotbal. Máte prostě dvě koncové zóny a z jedné zóny začínáte a vaším jakoby úkolem je dát bod do druhé zóny. Vlastně vždycky jeden tým vyhazuje, druhý tým chytá disk a ten začíná útočit. S tím, že hráč, který chytí, tak hraje se s takýmto diskem. Hráč, který chytí disk, tak s ním nesmí utíkat, musí s ním stát na místě. Musí jednu nohu mít stále na jednom pivotovacím bodě takzvaným, kolem které se otáčí. A ostatní vlastně hráči mu nabíhají. Znáte Melky? Pokud ne, tak teď se dobře dívejte. Na rozdíl od Kubu se tady hraje s dřevěnými válečky. Každý z nich má číslo. Od 1 do 12. Na začátku se hráč postaví, hodí do základního rozestavení. Pokud hodí jednu Melku, počítají se mu body na ní. To znamená, když hodím 7, 7 bodů, 12, 12 bodů. Pokud jich spadne více, tak všechny, které leží celé na zemi, tak se počítají za jeden bod. Dobruška Fest se za 7 let stal jednou z nejvyhledávanějších akcí svého druhu. Jezdí sem lidé z celé republiky. Děti se svými rodiči, ale i babičkami a prababičkami. Zaujal mě právě kroket, říkám správně, protože jsem to hrávala jako malá, tak jsem se tak jako zazpomínala. Zaujalo mě, jak někteří tady hráli kap, že to hráli fakt jako dobře, jako na velmi dobré úrovni. Tak... To je pro město přínosné, protože sem dostanou právě ty cizí lidi a i dobrušťáci si můžou očuchat ty netradiční sporty, které se tady na tom hřišti během toho víkendu vždycky provozují. Zkusit si můžete třeba Free Croquet. Úkol je jasný, projet se svým míčkem 10 brankami. Můžete si nahrávat, vyrážet soupeře. První v cíli vítězí. Ve světě je Free Croquet populární hlavně ve Francii nebo Austrálii. Historie této hry sahá hluboko do 18. století. Croquet kdysi byl i na olympijských hrách, a to v Paříži a v Londýně. Na začátku 20. století Free Croquet vychází z klasické hry a je inovován vůči dnešním pravidlům a hřištím, která jsou veřejně k dispozici. No. A tak bychom mohli pokračovat. Co hra, to originál. Dobruška Fest je festival opravdu pro celou rodinu. Zatímco rodiče soutěží a hrají hry, jejich děti se mohou bavit v dětském koutku. K tomu celá řada koncertů a dvoudenní program. Vždy to bylo o tom, že sem přijeli lidi, kteří se tady chtěli pobavit, přijeli se potkat s dalšíma lidma, kteří sem prostě jezdí rádi a vrací se nám spousta lidí. A ať už je hezky nebo pěkně, tak jak vidíte dneska, že přestože počasí není úplně zrovna to nejpřívětivější, tak lidí tady je docela dost a prostě lidi se sem přijedou pobavit a potkat se s přáteli. Takový byl 7. ročník Dobruška Festu. Víc než kdekoliv jinde tady platí, že kdo si hraje, nezlobí.